Budeme si číst knížku. Tady máme věci, které máme ve svém pokojíčku. Máme tu například letadlo, knihu, medvěda, auto, koník, balón a papučky. A teďka všechny ty předměty najdeme tady. Tady máme letadlo a tady je kniha. Tady je auto, tady je koník, tady je balón, tady jsou bačkůrky a tady je medvěd. Super! Tady máme koupelnu. V koupelně se koupeme a chodíme na záchod. Co pak máme v koupelně? Máme tady kačenku a ta je tady ve vaně. Pak tady máme nočník a nočník je schovaný tady. Hřeben. Hřeben je tady. Hřebenem se češou vlasy. Tady je kartáček na zuby. Tím si myjeme zuby. A tady máme umyvadlo. To je tady. Tím si myjeme ruky. A potom tu máme záchod a tam chodíme čůrat. Tady máme věci, co máme v kuchyni. Stůl, u kterého jíme. Toustovač, z toho papáme tousty. A jíme lžičkou nebo vidličkou a u toho sedíme na židli. Pak tady máme chleba. Tady máme konev, tam se vaří čaj. A tady máme hrnek, ze kterého pijeme a misku, ze které papáme. A tady máme zahradu, tu máme před domem. A tu jsou zvířátka a věci, které jsou na zahradě. Máme tady šneka, šnek je tady. A pak je tady ježek a ten tady spinká, to je ježek. Tady je beruška, ta je tady a tu je pavouk, pavouk. A pak tady máme ještě včelku. A včelku máme tady, ta dělá bzzz. A ještě je tu veverka, ta je tady v hnízdě. A zvířátko ptáček, který je na stromě a dělá pí, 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 pí. A na všechny tady koučká kočka. Mňau, mňau, mňau. A tady máme zahrádku, kde je ovoce a zelenina. Máme tady mrkev, hrušku, rajče, fík, hrozno, cibule, řetkev, pažitka, paprika, řepa, okurek, jahoda, jablko, brokolice, dýně, květák a salát. A všecka ta zelenina a ovoce roste na té zahradě. A tady máme zvířátka. Máme tady páva, kachna, žába, kvakva, chobotnice, lev, wow, housenka, prase, prase dělá chro, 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 surikata, váška, mýval, myš, kůň, johoho, pes a pes dělá hav, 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 kohout, ten dělá kikiriký, žirafa, želva, králík, králík dělá písk, písk, tučňák, krokodýl a tady je kráva, kráva dělá bů, bů a tady je had, had dělá krab a slon, slon dělá tu, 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 liška, netopír, ryba, mravenec, plameňák, tuleň, kolouch, šížala, veleryba a pak je tady kuře. Kuře dělá píp, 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 píp. A tady je slepice a ta dělá koko, kokodák, klokan, kobylka, opice a ovce. Ovce dělá bé. A tady máme dopravní prostředky a známe balón, traktor, loď, letadlo, to je sanetka, ta dělá Tady je motorka
A tady je velikánský vlak. Tady máme raketu, ponorku, tu je auto a tady je vrtulník. Tak a teď jsme se naučili spoustu nových slovíček. Super!